Budou to už skoro 2 měsíce, co jsem stál na tomhle místě a vydával jsem se na svou velkou cestu po jihovýchodní Asii, po Austrálii, Novém Zélandu a tak dále. Říkal jsem, že ještě nevím, jak se budu vůbec vracet. Jak to dopadlo nakonec, víte? Když jsem tady stál, říkal jsem, že chci navštívit některé místa, které jsem nenavštívil, jakože třeba Myanmar, určitě. No a potom to bylo Japonsko, Korea a Tchaj-wan. Ty poslední tři, Japonsko, Korea a Tchaj-wan, z očividných důvodů, a to je kvůli té situaci s koronavirem. Myanmar jsem nenavštívil kvůli toho, že jsem se naštval ohledně toho víza a tak dále. Myslel jsem, že bych to mohl jet přes Ameriku nebo přes Indii. Obojí nakonec padlo, nakonec jsem to prostě letěl tak, jak jsem to letěl. A chybí tomu tečka, myslím si. Protože jsem nějak hodně rychle přiletěl do Řecka a potom letěl na Slovensko a potom zpátky do Česka. A ta tečka by měla být Ukrajina. Byl jsem tam už hodněkrát, řekl bych 40krát, možná víckrát. Mám to všechno v zásadě projeté až na ty válečné regiony. Ale chci do jednoho regionu kolem moldavských a rumunských hranic, kde jsem ještě nebyl. Kamenec Podolský a potom ještě Černivci. V Řecku v Aténách jsem potkal paní, která byla zaměstnaná na hotelu nebo na hostelu. Ona byla z Černivci, tak mi o tom bájila. Ale hrozně dlouho už tam chci. Takže tohle bude moje karanténa. Chci přijet první jarní den. Což je přesně za 10 dnů. Uvidíme. Minule jsem si taky něco přál a dopadlo to úplně jinak. Takže jo, za necelých 40 minut tady bude vlak. Leo Express, se kterým pojedu až vlastně do Užhorodu. Ráno budu v Užhorodu. A myslím si, že není potřeba smutnit, protože Austrálie a Nový Zéland vyšla úplně perfektně. A Thajsko taky, líp než jsem čekal. Půl druhé, takhle mě vítá Ukrajina. Jsme už na ukrajinské straně hranice. To je budova jak z 80. let, nějaká rozbitá. A tohle je ukrajinská hranice. Oh, se to tady mají. Tady mají archiv. Zdravím z Užhorodu. Hranici jsme přejeli nějak moc rychle. Měli jsme tady být ve 4 a podle mě je 3/4 na 3 místního času. Čili plán zajít tady na nádraží a přenocovat na nádraží, pokud se to povede v nádražním hotelu. Tak plán A padá, protože komnaty výpočinku jsou za 266 hřiven do 12, to je hodně. Hostel je tady za nějakých 120, ale koukám, že tady jede za chviličku vlak na Solotvino. Tak nakonec jsem koupil lístek na poslední chvíli do Chustu. Sedne ráno bude v Chustu a myslel jsem, že bude nějaký nasezení. Ale je plackarta, takže se možná i trochu vyspím. Ale teď se tam musíme rychle dostat. Jervaja. Jak kdybych byl zpátky v Rusku. Ale v zimě. Máme docela pěkné ráno, je 6 hodin, nebo tak nějak 7, to je jedno, já nevím přesně kolik je, ale přijíždíme už k Chustu. Lístek stál 54 hřiven, docela jsem se prospal, stalo to za to, ujel jsem zase kus cesty a myslel jsem, že bude v ceně i povlečení, ale chtěla 50 hřiven, tak říkám, já nevím, jestli je to nějaká novinka nebo co. Doufám, že ne, že prostě chtěla jenom úplatek. Dobré, v Chustu už jsem několikrát sice byl, ale první co je, tak to dám kafe pořádnou snídaní. Krása, krása. Vůbec nic se nezměnilo, tady se prostě zastavil čas.
Vlak odjíždí dál na Solotvino. Zítra bych mohl tímhle vlakem jet dál, no. Tady si pamatuju, že jsou opravdu hnusné záchody, jedny z nejhorších, tak tam je takové temné sklepení. Ukrajina. Žigulíky. A tamhle někdo s českou vlajkou. Jediné minus je, že je to docela daleko do města. A docela daleko, 20 minutek. Po dlouhé cestě si zasloužím kafičko v atmosférické kavárničce. Patnáct hřiven. Babky v šátcích, pouliční prodej. Hostel je ještě zavřený, tak jsem si skočil do kavárny na kafíčko a na croissant s čokoládou. Jsem sám zvědavý, co mi přinesou ten croissant s čokoládou. Říkali, že je to uvnitř ta čokoláda. Ale stálo, croissant stál. 16 a 12 stála čokoláda, skoro stejně jako kafe. Tak, oni opravdu dovnitř namažou čokoládu. No, spíš nutelu. Tak ráno jsem šel do těch dvou kaváren, do obchodu, pak jsem šel tady na hostel, pořád neměli otevřeno. Tak jsem šel na autobusové nádraží, sedl jsem si na maršrutku směrem na Mořské oko, ale seděl jsem tam 3/4 hodiny, lidi furt přicházeli, odcházeli a furt nic nejelo. Tak jsem se pak naštval, protože byla zima. Šel jsem zpátky na hostel a konečně tady bylo otevřeno, že mám svůj, prakticky teď svůj pokoj, to je on. Nikdo jiný tady zatím není, mohl jsem se ubytovat dřív, kolem, já nevím, 10. hodiny. A ten výhled, který už jsem jednou ukazoval. Jdu se teď najíst, naštěstí je krásné počasí, protože bunda mi odmítla poslušnost, už nezapíná a to je, to jiný na sobě nemám ani jeden den. Že restaurace je hned tady vedle. Šup, tady na rohu. Máme 6:45, já jsem zpátky na železniční stanici v Chustu. K důvodům se dostanu hned. A já chci, abyste viděli tu čekárnu, to je poetika. Tady asi pes spí. Čili ve zkratce, co se dneska stalo. Po obědě jsem přišel na hostel. Pokecali jsme s tím majitelem. Fajný chlapík, říkal, že jeho syn dneska letěl do Kanady. A že bohužel, jo, opravdu tam leží. To bude jeho pelíšek. A šup tam. No jo. Šikula. Že jeho syn letí do Kanady a byly zrušené dneska veškeré přímé lety z Ameriky do Evropy. No, dobré, tak jsme říkali, jak v Itálii, jaký je chaos, protože tam má nějaké taky příbuzné. Říkal, že je absolutní chaos, že se zavírají obchody a lidi šílí. Říkám, dobré, jdu spát. Šel jsem spát, za hodinku a půl jsem se probudil. Takže jsem se podíval na internet a teď budu citovat. Slovensko zavádí hraniční kontroly. Na Slovensko se dostanou jenom lidi, kteří tam mají trvalý pobyt nebo přechodný pobyt, což já nejsem. Takže prakticky pro všechny ostatní než pro Slováky jsou hranice zavřené, od kdy nepíšou, díval jsem se na všechny možné různé adresy, nepíšou od kdy, jestli už to zavedli, nebo to budou zavádět za hodinu, nebo až zítra. Takže podle mě už to zavedli, jo, všechny, veškerá mezinárodní železniční i autobusová doprava se zastavuje, jo. A všichni lidi přicházející ze zahraničí skončí v karanténě, nevím, jak můžou přijít ze zahraničí, když je všechno zavřené. Takže absolutní hysterická reakce politiku, to je to, čeho jsem se obával, co jsem myslím říkal už v Austrálii nebo na Novém Zélandu, že se nebojím ani tak nákazy jako hysterické reakce. Je jednak lidi, že třeba vykoupí všechny základní potraviny, anebo hlavně, už to zežral, hlavně politiku. Takže zavedlo to Slovensko, od kterých bych to absolutně nečekal. Ještě včera, když jsem odjížděl, říkám, Slovensko má 7 lidí, nebo kolik mělo, 6 včera. Nakažených. To je jedna z nejbezpečnějších zemí a Ukrajina hned po ní, protože má jednoho člověka. Takže Slovensko je pro mě zavřené,
idiotský tah, absolutně neočekávaný, hloupý, nevím, co k tomu říct, asi to ani dál rozvádět nebudu. Takže odpoledne jsem teďkom trávil poslední 2-3 hodinky tím, jak se dostanu domů, protože může nastat řetězová reakce, Polsko to může spustit, Maďarsko a tak dále, všechny ostatní země, včetně Česka mimochodem. Takže napadlo mě to dvě možnosti, a to je přes Polsko, a zarezoval jsem si let na zítřek ve 12 v poledne, mi to letí z Lvova do Katovic za dost, za 1000 hřiven, a dneska pojedu vlakem do Lvova, což znamená 12 hodin strávit ve vlaku. Bohužel, i když jsem měl zaplacený hostel, co nadělám. A 12 hodin těch 400 km, to je hodně. Takže za hodinu a půl mi to jede do Lvova. Budu tam v 6 ráno, pak budu mít 6 hodin na to tak dát si kafe a snídaní a přepravit se na letišti. A potom snad na letišti, pokud nezavře zatím Polsko hranice, tak bych se mohl dostat do Katovic. Jo, druhý plán je ještě jet to autobusem, ale to doufám na to. Ale stejně bych musel přes Polsku, takže to není nic, co by mi nějak moc pomohlo. Škoda, je to obrovská škoda. Chtěl jsem zakončit tuhle tu cestu australskou nějakou tečkou, jak jsem říkal včera, ale to je hrůza, to je špatné. Je to špatné. Ještě musím ukázat hlavní autobusovou stanici v Chustu. Taky nádherné retro. Člověk jako kdyby se procházel po muzeu. Druhé patro už je takové minimalistické. Tady měli krásnou terasu kdysi. Lustr. To je co tady? Perukárňa. Tady máme hodinku do odjezdu, nakonec jsem skončil v místní putice, protože to je jediné teplé místo. Tam je autobusová stanice, tam je vlaková stanice. Obě mají takovou příjemnou teplotu kolem 4 stupňů. Tak to ani náhodou, ale tady se aspoň topí. Objednal jsem si jedno černý hivské. Protože už jsem měl dneska 4 kávy, asi 3 čaje černé. Takže bych neusnul. Poslední cesta vlakem. Divné, že tady průvodčí nevychází z vagónu. Čekají pěkně vevnitř, když je krásné počasí. Tak jsem nastoupil do špatného vagónu. Trošku to tam smrděl, takže mám radost. Dneska mám kupé. Rozdíl v ceně byl 50 hřiven. Já jsem platil 180 a 130 byla plackarta, tak jsem si dneska užiju trochu pohodlí. Prázdné. Tak už máme ráno. Perfektně jsem se vyspal. To bude 6 hodin za chviličku. Přijíždíme do Lvova. Ve Lvově první, co uděláme, bude kafíčko a pořád na snídaně. Vlastně, jo, já jsem si koupil snídaně, můžu jít na snídaně. Koukám, tady postavili nové zastávky.
od minula. Minule to bylo rozkopané. Hlavně na městí ve Lvově. Šel jsem pěšky, protože mám spoustu času od 6 do 7. Prakticky není stejně nic otevřené, jestli něco otevřu, tak kolem 9. hodiny. To už bude pomalu čas. Jedna letiště zase. Přesně na tomhle místě jsem natáčel 9 měsíců zpátky, když jsem jel do Ruska. A od té doby se hodně změnilo, hlavně v posledních dnech. Myslím si, že s cestováním je teď na chvilku konec. Že vypadá to blbě. Jsem zvědav, jak dneska proběhne ten let. Se mnou jeli ve vagóně, vlastně v kupé, dvě ženské, které Ukrajinky, které letí do Německa. Takže do Německa bych určitě nechtěl, protože z Německa prakticky už nemusí ani za pár dnů pouštět někam dál. A oni jedou zpátky za 10 dnů na Ukrajinu, tak jsem zvědav. Budou mi těžké holky. Dobré, jdu aspoň na to kafičko. Myslím si, že tady kavárnička na rohu, že už je otevřená, jsou tam otevřené dveře. Tady dole na náměstí se porvaly dvě holky. Normálně za vlasy se tahali a ups, měli asi trošičku zbytkáček. Tak bohužel nejlepší kavárnička ve Lvově, lvovská káva, je ještě 3/4 hodiny zavřena. Tak půjdu se podívat na čas pojistí, což myslím si, že odevírají v 9, čili ještě skoro hodinu a 3/4. Tam jsem si skoro jistý, protože minule jsem tam prakticky v 9 už seděl. Tak čas pojistí za mnou. Od 9, jak jsem říkal, kuchaři teprve kouří před podnikem, takže mají ještě dost hodně času, aby uvařili. Co dělat ve Lvově? Brzy ráno, o 7:45. Tady není nic otevřené. Jako první host usedám ke svému stolku, dávám si kapučino. Počkám tady do 9, pak budu dát čas pojistí a nakonec na letiště. Jsem se teď na městských informacích, jestli je všechno v pořádku s tím letem. Dívala se na to, že jestli jsou nějaké problémy na sajtu Wizz Air a zatím všechno v klidu, měl by normálně letět. Takže hodinku teď ještě strávím, no hodinku, rychle si dám jídlo v čas pojistí a potom trojbusem 29 na letišti. Tak za 113 jsem si dal polívku. Je to z pohanky, dál tefteli z masa. Tohle jsou brambory normálně pečené a salátek. 113 hřiven. Po cestě jsem si dal ještě jedno espresso a zbylo mi už jenom 11 hřiven. A na trojbus číslo 29, ale nevím, jestli jede správným směrem, asi jo, budu potřebovat pouze 7 hřiven. Nově, předtím, ještě nedávno 5 hřiven. A to je můj, ten jede na letiště, od univerzity. Nádherná cesta na letiště prakticky v centru a za 7 hřiven, tak to je, myslím, že rekord. Dobře, dalo by se to odstopovat. A v centru asi ne. Tak do Katovice letí normálně, tak jak mi říkali na informacích, ale zrušili nám Vídeň a z nějakého důvodu Kyjev. A Katovice normálně se letí. Sláva. Tak, na security check-in v klidu, akorát mi říkali furt zegárek. Já jsem skoro zapomněl, že jsou to polské hodinky, takže i hodinky moje plastové jsem si musel sundat. No a na celnici potom byla rychlovka. Akorát, že jsem jim dal druhý pas. Já mám dva pasy a dal jsem jim zrovna ten, který, kde nemám razítko
s tím vstupem do země. To je miniaturní letišťátko tohle. Brána 1. Kde to asi může být? Tak brán tady mají 9 jenom. Opravdu maličké letišťátko. Expresso tady stojí 35 hřiven. Neuvěřitelná cena na letišťátko. No a je to, jsem v Polsku, jak říkají Poláci v Katowicach. Máme 12:45. Měřili teplotu hnedka u výstupu z letadla na té ploše přímo. Byla to kosa jako blázen, nevím, co mohli naměřit. Ale asi to funguje. A co teďkom? Nevím, ještě. Asi autobusem do centra nejdřív. Tak, ještě včera jsem říkal, že jsou dvě možnosti, jak se dostat do Polska. První bylo letět, takže jsem si koupil letenku. A druhá byla jet autobusem. To jsem měl jet. Pro jistotu jsem si to koupil taky, kvůli tomu chaosu. Že to jsem měl jet ve 22 hodin dneska večer. A co přijedu do Polska, tak jsem si zapl mobil a přišla mi SMSka, že autobusové spojení bylo zrušeno. Že už bych se tady ani nedostal, no. Hezké, hezké. Kavárničky zavřené, všechno zavřené. Apokalypsa. Tak na letišti v Katowicích mají nový systém, mají nový autobus. Jízdenka do Katowic stojí 14 zlotých. Kupuje se pouze tady, řada jako blázen. Asi se trošičku předběhl, takže za 14 zlotých je možné jet přímo autobusem do centra. Není to nejlepší varianta, samozřejmě je lepší jet přes kameň. Ale to trvá moc dlouho a dneska je prostě to, dneska to je už až moc hodně. Takže já volím tuhle variantu core, když se to dá koupit na platební kartu. Takže přímá linka, lidi mají smůlu, my jedem do Katowic do centra. Za 14 let. Ještě dvě osoby. Chlapa ti torbě zostavili. Vystoupili jsme v garážích pod Katowickou galerii a jestli se nemýlím, tak hned vedle je vlakové nádraží. Takže časově to vychází absolutně perfektně. Já si jdu po cestě něco koupit dobrého, něco na jídlo a potom snad už bez problému tu jízdenku do chalupek a prakticky jsem na hranici. Vzal jsem to ještě přes supermarket, koupil jsem si nějaké jídlo, pití. Dvě tiske, že? Teď jsem na železniční stanici Katowice. Koupil jsem si lístek do chalupek, stálo mě to 18.30. Mám ještě 36 minut k dobru, takže si můžu dát rybu, případně to jedno pivíčko. A jede se. Naštěstí pořád ještě funguje doprava v Polsku. Ještě se nenakazili tou slovenskou nemocí. Ve vlaku jsem prakticky sám. Do chalupek asi moc lidí nejezdí. Uvidíme, kdo ještě teď vystoupí k Zabělkově. Nikdo. Tak, poslední kapitola. Chalupky. Oh. Já už jsem dlouho nevysedal. Kolik nás vysedalo? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest lidí. Tak jdem přes tu hranici. Výšce, východ. Určitě je fajn, že to tady mají česky, ale nemají to úplně správně. Cesta na Česko. Koukám na ty opatření na polské straně. Stany. Jedno z druhým. Nějaké měřící střediska, odběr biologických vzorků, nevím čeho ještě. Jenom kousek od toho místa je tady stará hranice do Bohumína. A tady je klid. Tady nejsou žádní policisté, o to víc aut. Mezi lidma se to asi rozkřiklo. A že jenom přejdu most. A jsem v Česku. Tak jo, tak tady máme hranici. Polsko,
českou. A tím končí moje reportáž z předapokalyptického světa. Tak jak jsem to viděl já. Dobré, tohle je konec další kapitoly. Zvládl jsem to do Česka. Možná, že zítra bude situace daleko horší, jak jsem viděl, jak mi zrušili ten autobus z Ukrajiny do Polska, který měl jet až dneska v 10 večer. Tak si myslím, že ta situace se bude dál komplikovat a nikdo neví, kde to skončí. Na Slovensku zavřeli kvůli sermi lidem prakticky veškeré hranice, odřízli se od světa. 7 lidí. Takže ostatní státy světa se můžou chovat úplně stejně. Ale pro mě a nakonec skončilo dobře, protože jsem se dostal domů. ČR, Bohumín. A hraniční řeka. Čili naštěstí na téhle té hranici nezvítězila hysterie a panika, aspoň prozatím, já jsem za to hodně vděčný. A uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál, jestli jsem udělal dobře, že jsem se takhle, no narychlo, na poslední chvíli, opravdu na poslední chvíli. Možná už minutu po 12 jsem se vrátil, anebo od teďka, že se to začne sklidňovat naopak situace. Tehdy jsem ještě nemohl vědět, že se vracím do země, ze které nekompetentní Babišova vláda udělá stát se suverénně nejvyšším počtem mrtvých v reálných číslech na světě. Dobré, a teď bych mohl jet teoreticky autobusem, protože mám u sebe 100, ale tu bych mohl použít. Tak hned tady na prvním náměstí za řekou stál autobus 555, tak myslím, že do něho nastoupím. Že jede na Wuhan, bude tam odjíždět nějak za nějakých 4 minuty vlastně. Já nevím, nevypadá to moc zatím pojízdně, v Říži tam není. Na Wuhan a z Wuhanu budu mít půl hodiny na přestup na Ostrava střed, pěkně do Opavy. Tam je to ani tak, to je tak 10 minutek. Takže jestli to pojede, tak pojedu s tímhle, nebudu to komplikovat. 100 mám, takže jízdenku si koupím a potom můžu jízdenku na vlak koupit z karty. Ale musí jet. Řidič tady není. Jízdenka 32 korun, to už ani nemusím říkat, ne? Jed na Wuhan. Ale jede to o nějakých 15 minut později, nechápu proč, protože jsem se několikrát díval na rozpis jízdy a mělo to jet normálně 44 a jede to o 20 minut později, co? O 20 minut. Takže tam budu mít jenom 20 minut na přestup, což bych mohl stihnout. To je ta stará písnička. Česko. Jsem vysedl u konzervatoře s tím, že to prostě stíhám na 100 dolní. Mám nějakých méně než 10 minut. Na 6. Uvidíme, jestli se teda stíhne. Ach. S účinností od dnešní půlnoci je v mezinárodní drážní osobní dopravě zakázána přeprava cestujících přes hranice ČR. V souvislosti s koronavirem. Mezinárodní drážní ČR je zakázána. Mezi ČR je zakázána již od 13.03. Takže už od dneška, od rána. Tak tady máme Krnov, Ostrava, Svinov. Má to jet za 30 vteřin. Jsem to krásně, no si krásně stíhal. To je on dokonce. Jak jsem to stíhal na vteřinu. Na vteřiny. Krása. A jelikož už mi nejde ani mobil, to je přímý do Opavy tohle. A tady mám myslím 2%, tak možná, že tohle už je poslední vstup. Tím by měla končit naše moje cesta. Máme 6:30, pátek 13.2020. Já jsem dorazil do Opavy. Každopádně to, co jsem teď četl, na poslední 3%, mojem mobilu je neuvěřitelné, Česko taky zavírá hranice. Máme nový den v Opavě, chaos pokračuje. Přišel jsem do Teska, dočasně uzavřené veškeré restaurační zařízení.
Dneska jsem dokonce četl, že se budou uzavírat obchody. Že jejich chaos maximálně pokračuje. Včera jsem byl v Lidlu a tam prakticky už jenom krabice. Lidi všechno vykoupili, hlavně předměty z dlouhodobé spotřeby. Se jdu podívat dneska, jak to vypadá v Tesku. V Tesku prázdné regály. Tady kdysi bývala zelenina. A to máme sobotu ráno. Tady bývaly brambory. Tam býval česnek. A cibule. Epilog. Dnes máme neděli, 15.3.2020. Já jsem necelé dva dny doma. A můžu říct, že vrátit se domů bylo dobré rozhodnutí, aspoň teďkom to tak vypadá. A přišlo prakticky v poslední chvilku. Protože poté, co Slovensko vyhlásilo uzavření hranic, tak se k podobnému kroku odhodlalo taky Česko, Polsko a Ukrajina. Mezi prvními. Čili v současné době už jsou prakticky zavřené hranice v těchto všech státech, nedá se cestovat, dokonce Češi už nemůžou od dnešní půlnoci ani vyjíždět. Dá se ještě přicestovat nějak třeba přes Rakousko nebo přes Německo, ale člověk má automaticky povinnou karanténu 14 denní. Takže já jsem v zásadě prokličkoval na poslední chvilku, takže nemusím ani do karantény, protože jsem nenaštívil v posledních, já nevím, měsíci nebo vůbec několika měsících 15 zemí, u kterých je potřeba, pokud jste je navštívili, tak jít do karantény. To se nestalo. Co se týče toho letu, byl to podle mě prakticky poslední let, kterým se bylo možné dostat z Ukrajiny, protože další lety už byly zrušené, stejně tak jako autobus, ten už byl zrušený, vlastně o pár hodin později. Situace teďkom nevypadá moc dobře, vůbec nevypadá dobře. Je to dost problematické, hlavně pro lidi, kteří zůstali venku, protože se odhaduje se, že nějakých 200 000 Čechů je mimo Česko, můžou přijet, ale jak říkám, je to hodně, hodně komplikované. Přes některé státy se vůbec nedá přijet, teď jako třeba přes, jak jsem říkal, Ukrajinu, Slovensko, Polsko, dál Estonsko, zavřelo hranice dneska. Takže pro ty lidi, kteří zůstali venku, kteří se tady už nedostanou, ale ty jsou zrušené mimochodem, tak to bude hodně těžké se dostávat zpátky. A nikdo neví, jak se bude tahle situace dál vyvíjet. Takže vyhodnocení. Vypadalo to trošičku jako fiasko, protože jsem některé země nenavštívil, jako třeba to Japonsko a tak dále, o tom jsem mluvil předtím. Ale myslím si, že nakonec, že je to jeden z nejlepších výsledků, jakých jsem mohl dosáhnout. Viděl jsem prakticky maximum, co jsem mohl vidět a vrátil jsem se domů prakticky za minutu 12, v posledních hodinách, kdy jsem mohl. Takže takhle. Další cesta, to ještě uvidíme. Teďkom určitě v dalších týdnech, měsících to vypadá dost nereálně. Tak jo, tak to je zatím všechno. Na závěr rychlou statistiku. Na této cestě jsem nejvíce lítal, téměř 34 000 km, což je vzhledem ke vzdálenosti Austrálie a Nového Zélandu samozřejmě. Pozemní dopravě dominoval autostop, kterým jsem ujel téměř 6,5 tisíce km, což dělá víc než kumulativní součet vzdáleností, které jsem projel vlakem, autobusem i trajektem dohromady. To přečí můj dosavadní rekord, cestu stopem na polární kruh, dobře o 1000 km. Celková statistika. Amerika byla o cestování autobusem 23 000 km, Rusko vlakem 26 000 km a Austrálie a Nový Zéland o autostopu, již zmíněných 6,5 tisíce km. Celkově jsem tedy na těchto cestách urazil 70 000 km po zemi, 50 000 letecky, dohromady tedy 120 000 km, tedy trojnásobek obvodu země po rovníku. Plnohodnotné cestování je i více než rok po začátku pandemie prakticky nemyslitelné. Jaký bude nový post-covidový svět cestování, zatím nikdo neví. A proto některé z nás může těšit, že jsme zažili ten báječný starý svět, kdy jsme se mohli svobodně prohánět světem podle libosti. A za to jeden musí být vděčný. A zítra ráno do Brazílie.